Anděle jsou z živého stříbra. To ještě neznamená, že nejsou barevní. Oni nemluví, ale neznamená to, že mlčí. Po usmáním rozsvěcují moře. O štíty jejich křídel se tříští světy. Zvedne-li některý z nich paži, kdo se padá do propasti? Nastaví-li dlaň, neskřiví se stébl. Jiskrná látka, z níž jsou stvořeni, je svoboda. A proto prosby mi proudí přímo k tvůrci. Tedy dobré prosby. Ty ostatní, jako nesmyslné předměty, v úlomcích padají z čistého nebe zpět na nehodné hlavy. A ještě něco, děti, co andělé nemohou vystát, a proto odlétají. Je to drzost, děti, ale vám, hodným, stačí vědět, že andělé jsou z živoucího stříbra, což ovšem ještě neznamená, že nejsou barevní.